Nazdar bando, já jsem Steak, vítám vás u novýho týdenního vlogu. Dámy a pánové, já jsem opět ve studiu a mám tady teďka chodící depresi. Je tady se mnou totiž Stay. Prosím tě, co se stalo? Správně položená otázka by měla znít, co se nestalo. Co se nestalo, Stay? No nestalo se třeba to, že mě nepřijelo jídlo, který tady už měl obě 2 hodiny a já jsem z toho docela vyklepaný. Teď je 6:30 večer a nejhorší na tom je, že on objednával to jídlo o 16:30 a už 1:30 mu píše, že jede. A já nevím, jestli to je dopravou v Praze, nebo ten týpek se na tebe vysral, ale... Nevím, buď si ze mě dělá prdel, anebo prostě... Kámo, já si myslím, že ty to stornuje, fakt 5 minut předtím, než má přijet, tak to stornuje. Anebo si s tebe dělám prdel, já nikdy jsem si nic neobjednal, prostě ať se urobu jenom tady jako to, guess like to. No nicméně se s tím jsme teďka natočili 2 videjka, takže na jedno se můžete těšit příští týden a na druhý v průběhu prosince. Velmi jsme si to užili a myslím si, že na to, co, na to, který se můžete těšit příští týden, tak mě smažou kanál. Dobrý, tak já to tady jdu uklidit a až budeš odcházet, tak zasni. Tak si představte, že Stejovi to nakonec došlo na poslední chvíli, když už jsme odcházeli, že už jsme fakt něj zabaleno, já už jsem říkal, kam já už fakt musím domů, tak vyjdem z mýho studia a najednou bum, přijede kurýr s jídlem. Že opravdu na ně čeká snad 2,5 hodiny. Nicméně, my jsme s Marťou ještě něco natáčeli, nějaký videjka, protože Marťa bude mít takový speciální adventní kalendář na svém Instagramu. Ona vám o tom ještě v tomhle týdenním vlogu poví víc. Každopádně už je 12:45 ráno, takže to je nejideálnější čas jít spát, protože zítra mě čeká docela dost podcastů. Takhle čekají mě 2, ale věřím, že ten jeden bude až do noci. A druhý bude strašidelný. Dámy a pánové, jsme v podcastovém studiu, hnedka jsme se vrhli na práci, takže Liboris už tady edituje video, který jsme vlastně se Stejem včera natáčeli, takže to bude fofřík. Já jsem tady něco editoval, takže teď máme úplně takový pracovní dopoledne. Než přijdou první lidi na podcast, který budeme natáčet. A mě dneska to bude fakt jako dlouhý den, jako, protože další host přijde až v 6 večer vlastně, ty vole. Jo no, až o 6. No, v 7 vlastně. Tak přijde v 7, no, tak se máme na co těšit. Dostaneme se domů, Libory, se asi kolem půlnoci, si myslím. No jako tebe vysadím, tak po půlnoci k sobě dostanu se o 12:30, no. Ano. To je paráda, vol. Pohodička. Pando, tradičně už takhle v prosinci, téměř v prosinci, je tady Stejček s dalšíma tipama na vánoční dárek. Společně s Niceboyem jsme si totiž připravili pro vás obrovskou slevu a akci na tenhle ten výkonný bezdrátový reprák Race 3 Titan. Protože parádním reprákem nikdy Vánoce neskazíte. Ještě než vám řeknu tu slevu, tak jenom krátce k tomuhle tomu repráku. Taky než si ho vyzkoušíme. Kromě toho, že tenhle ten reprák je vodotěsnej, takže nevadí, když ho postříká voda, nebo vám třeba omylem spadne do bazénu nebo do výhřivky, tak má taky vysoký výkon, a to 50 W. Takže umí hrát fakt nahlas. Ale kromě toho, tak on slouží i jako powerbanka. Když ho přes USBčko propojíte s telefonem, tak ho dokáže nabíjet. A pokud byste se rozhodli ho vzít třeba na nějakou silvestrovskou nebo vánoční party, tak vydrží hrát na jedno nabití až 15 hodin. No, jdem na něj. Tak propojení bylo velmi jednoduchý, za pár vteřin to bylo, tak si jdem něco pustit. Tak ten je docela hodně solidně hlasitý. Já ani nevím, jestli mě slyšíte. Kámo, já myslím, že by za chvilku přišli lidi ťukat. Tohle je super. Tak určitě můžete využít můj slevový kód STEAK35, abyste k němu dostali 35% slevu, ale zároveň i dopravu zdarma, a to nejen po České republice, ale i na Slovensko. V popisku na tenhle se Niceboy reprák máte odkaz, každopádně ten slevový kód platí do 15. prosince, tak ho určitě využijte, protože jak říkám, tohleto je skvělý vánoční dárek. Tak jo, dámy a pánové, takže tma, ty vole, já si rozsvítím. No. Máme za sebou podcast, teďka vlastně čekáme, než přijdou borci, je 6 večer, takže přijdou za hodinu, takže si uděláme nějaké otázečky a já už jsem to tady začal pomaličku vyzdobovat, protože tahleta epizoda vyjde mezi svátkama. Ano, taková předsilvestrovská epizoda, takže už tady mám vlastně připravený i nějaký propriety, koupil jsem šáníčko, já si teda dám nealkoholický, protože jsem se rozhodl už na začátku listopadu, že nebudu pít alkohol, takže už vlastně měsíc nepiju alkohol, a to, že mě dneska bolí hlava, tak nevím, z čeho to je, kámo. Ale v sobotu se ožereš, to ti povídám. V sobotu se nevožeru, kámo. Máš tam zadarmo proseko. Liboris má 30. totiž v sobotu. Já už jsem starý. Kámo, my jsme měli s Marťou 10. výročí a taky jsem si nedal alkohol. Já fakt to jako chci dodržet, kámo. Tak ale já ti řeknu, že nealko. No! Tak, to mi řekni, že to je nealko. Každopádně už to tady máme připravený. Vaječňák ještě z loňska z Vánoc. Ty vole, ten už tady je rok, kámo. Kámo, z toho už bude puding, ty vole, jako. No to ani už neteče. To je ocenění. Loni jsme měli zlatý vaječňák, tak letos máme taky. My se jdeme připravit otázečky, vrhneme se na to, já to tady ještě dozdobím. Dneska to bude hustý. Dneska se těším, protože jsme vlastně vyjeli už v 10 ráno nebo v 9 ráno. No tak 12. Ale já se hrozně těším. Já jim řeknu, kdo přijde, ne? Hádejte, kdo dneska přijde, bráško! Ty jsi král! Jeden z největších dabérů v České republice, Michal Holános.
tak jsme si ho pozvali, protože loni ten silvestrovský díl měl obrovský úspěch, tak letos prostě bude znova. Ale ještě si sebou přivede další dva lidi. A ty už se necháme na potom. Bando, on bude v pátek, pro vás už byl český Slavík. A já tam jedu a oni mě poprosili, jestli bych udělal nějaký videjko, kde bych prostě řekl, že tam budu. Tak já jsem z prdele nahrál videjko, možná jste ho na mém Instagramu viděli. Prostě taková prdel. Kámo, oni to přesdíleli na svůj Instagram, vole. A jako dva dny předtím, nebo tři dny předtím, než začne Slavík, tak si myslím, že to asi sleduje možná celá hudební scéna, ten jejich Instagram. No tak, holce, se stalo to, že teďka celý show business asi ví, jak já krásně umím zpívat, tyjo, to je strašný. Ale jo, tak mě to nevadí, ale je to vtipný, že jsem nečekal, že mě bude někdy... A takhle, v životě jsem nečekal, že někdy český Slavík za prvý bude vědět, že existuju, a za druhý, že si bude říkat, jo, ale stejku, díky, přesdílíme. Děkuju. Holán, Jumpa, draho koupil. Zase vy tři, když jsou někde nějaký problémy. Kráško, jsi šedý, ukaž to. Tak ale, Marta, si si dám víc než ty, ty jsi namakadej, tak jsem fakt dobrý. Ty jole, to je King Kong. Ty vole, počkej zasklid, ty ofrej. Chci ještě jednu. Chci už tak, ale. Wow! Hej! Kam se pěstí? Pojďte! Kdo dal 953? Kdo to dal? Kozma. Fighter. Kozmič! No tak to jo. Ty jsi dostali na pánič! Ta druhá byla druhá největší. Ty jsi vlastně teďka, dá se říct, novej kapitán Amerika, že? Protože Falcon je kapitán Amerika. Tak kámo, tak to bys měl urovat. To je pravda. A tady je mladej Shazam, že? No pozor, a tady je Lví Král novej. Ty jsi, teď to půjde do kina. Jako Mufasa, nebo Simba? Taka, Taka. Taka. Znamená jakoby Scar. Se podívej na tu hřívu. Scar. Ale žampi, to se nezdá. Kámo, tak s tebou jdu příště kamkoliv. Kámo, dobrý. Dobrý, ne. Cože? Na tu váhovku. Na tu váhovku, to je rozmach jako dobře, kámo. Skoro jako zma, ty vole. Ty krvice, ty co pecky, ty vole. Tak ty vůbec nevypadáš, ale ty jsi zabiják, hej, tak to vůbec. Ty vole, dobrý, tak... Skoro 800 děláš si. Dobrý, ne. To je hodně dobrý. Kolik máš ty? Já jsem to nedělal ještě. To je frér. Já nevím, bratí. Ty zlomíš ruku, ty. Počkej. Je Betí. Počkej. Já se navíc než ty. Tak kámo, s tebou, já jdu kam chodíš. Já mám takovýho kámoše dvoumetrovýho, s tím chodím takhle občas ve. Říkám, pá jako čím, to bude bratr. Od dětství od 6 let, tak říkám, pá už se nikdy nebojím. Teď se nebojím. To je ta škola Jirky Havla, kámo. Tak to jo, počkej. On mě taky trénoval. 900 bráko musí. Představ nějakého parchanta. Řídíš, bráko. Já se tuž bojím, že si něco udělám, já to si udělám fakt ránu. Se bojím, že si něco. Ale 800 taky slušný. No nevypadá. Dítě, ale žampi, není to žampi, ale teď se nebudu bát, teď ti darmu, takže prostě jdeme. Hezky, ty vole. Já dokud nerám 900, tak nemůžu odejít. Ještě tady budeme dlouho. Teď si ukážu, jo? Ale skoro, skoro. Ukážu ti nějaký kouzel. Ten dá litr, ten dá litr. Cože? Viděl jsi ještě to potom? Cože? Ale jsme na něj čtyři. Tak to je pohodě. Zbývá Lví Král ještě. Lví Král přesně, Lví Král. Ale ten překvapí, ten dá nevěte překvapí jako zvyče. Stůj, no. Očko gaj, tak pojď. Tak to byla rozehřívačka. A tak to taky, hele, 700. Ne. Až teď. Blesk, bo. 250. Co to máš, ty vole? Já jsem si říkal, že jsi oblasová na větší. Skoro 800, takže jsem respér. Nás budou mít sousedi rádi, ty vole. Jasně. Ale ty vole, posunete. Hezky, brák. Jako, žampík dá 900 a vydáte tolik. Skoro za 800. Vole, poslední. To říkají všichni poslední. Jo, že jo. Hezky, bráko. Já ale málem 800, já dám pak poslední. Ty, a tohle byla šlupa. Tohle bylo dobrý za mě. Zase nic. Ty jsi hrál 900 nebo kolik? 900. Tak už jde, ty vole. Jo, ty už ses rozjel. Šťastný Silvestr. Ty vole. Ani paruka nepomohla. Marta, zdej si na sebe, jak budeš vypadat. To je úplně normální, kdo ji neměl. 801. Já si hodím 950, dívej. Hej, podívej, tu vlastně tě se krou, kámo. To máš. Ten by v 80 mohl dělat ty vole nějaký cvičící video. Ty pěkný, kámo. 899, to je i žampík dál víc. Teď nás čeká silvestrovský podcast, který už pro vás budeme natáčet teďka. Tak to předstíhem.
Yes! A uvidíme, jestli se do Silvestra z toho vylíže. Jsem si jistý úplně. Kluci už jsou ready. Já jsem vám jenom chtěl ukázat ten stůl, jo. Ten vypadá docela nebezpečně, ty vole. Jako myslím si, že to bude velký. Něco mi říká, že to bude možná větší než loni. Větší, největší. Tak kluci už to rozjeli, tak to, aby jsme zapli kamery a jdem na to. Tak jo, bando, máme čtvrtek. Já jsem byl v barberu, protože dneska a zítra to bude pro mě docela velký. Každopádně jenom jsem chtěl říct, že včera se to trošku zvrtlo. Já jsem teda nepil, já jsem v pohodě. Kluci si dali lehce do trumpety. Každopádně za mě to je asi jeden z nejzábavnějších, ne-li nejzábavnější podcast, který jsme natočili, takže se na něj můžete těšit, ten vyjde teda až na konci prosince, ale fakt jsme se rozhodli, že to radši natočíme teďka, protože v prosinci lidi už nemají tolik volného času, tak aby jsme to pro vás udělali. Nicméně já jsem přijel domů a s Marťou jsme ještě něco řešili, ještě jsme natáčeli nějaký reelska, protože jak jsem říkal, na plánu je velkou věc, že jsme do 2 nebo do 3 do rána ještě natáčeli a v 8 jsem stavil, abych šel do barberu. A proč jsem tam jel? Dámy a pánové, dneska tak influenceři mají svátek a gala večer, a ne jeden, ale rovnou 2. On je totiž Czech Social Awards a pak je ještě jedna událost, tak kterou jdu já. To je udělování cen Křišťálový lupy, což jsou ceny českého internetu. Kdo by nevěděl, nechci tomu říkat jako Oscary pro influencery a internet, ale ono to něco jakoby v tom stylu trošičku je, protože to nedostává jenom jako influenceři, ale třeba loni vím, že to vyhráli i Mapy.cz nebo Alza, takže to je taková větší akce. A ta je dneska večer, takže my jsme tam s Martinem a s Liborem pozvaný, protože loni jsme vlastně vyhráli Křišťálovou lupu za podcast a já jsem ohledně One Man Show, což jak napovídá název, tak je kategorie jednoho člověka, který dělá show na internetu, tak jsem skončil druhej. Tak uvidíme, jak to dopadne letos. Loni nás úplně všechny ve všem přejel těhotnej kuchař, tak myslím, že si odnes 3 nebo možná snad 4 ceny, tak jsem zvědavý, jak to bude mít teď. Já mu to přeju, viděli jsme se na podcastu, sympaťák. No a já si jdu zabalit a vyrážím, protože tam mám bejt. Jo, ještě mám nějaký čas, ještě mám asi 4 hoďky, ale chci tam být dopředu, kdyby náhodou byly kolonie. No a zítra tak je český slavík. A tam jsem taky pozvaný, kvůli tomu jsem se ještě musel koupit smoking. Tak přemýšlím, jestli tam nějak propašu třeba GoPro nebo něco, mohl bych tam něco natočit. No, já vyrážím. Tak jsem v Praze na hotelu, Libor pro mě přijede za 1.5 hodiny, takže si na chvilku odpočnu. Každopádně, kámo, tohle je hotel, my jsme tady už jednou kdysi byli, ale minule to bylo trošku divočejší, teď je to jako v pohodě tenhle pokoj. Nicméně máme tady takhle masky, které si můžeme vzít evidentně s Marťou jako na sebe. Ty jsou podle mě na každém pokoji. A Marťa tady má tohle z toho Mandaloriana, ty vole. No tak, tohle na mě samozřejmě platí. Já si pamatuju, že minule, když jsme tady byli, tak takhle u televize byla obrovská železná tyč, kterou jste se mohli jako takhle opřít a myslím si, že to nebylo určený na stretching. Nebo ne na takový ten klasický. No, já si dokážu paní na chvilku odpočnout, protože mě není poslední 2 dny dobře. Aspoň tady máme výhled na staré město, večer to bude určitě hezký. A pak se nějak dám dokupy a půjdem na to. Tak, s Liborisem jsme přijeli, zaparkovali, našli jsme tady snad poslední místo, těsně před divadlem pod Palmovkou, kde se to vlastně dneska bude odehrávat. Tak, už jsme tady, to zajímavě svítí. Každopádně začíná to za nějakých, aha, za minutu, tak to je v pohodě. Už se to tady i začíná plnit. Těší se? Ne. Myslím si, že skončím druhý jako loni. Jako steak a jako podcast uvidíme. Tam uvidíme, no. Jsem na to zvědavý. Pušovali jste to? Cože? Pušovali jste to. Trochu, vůbec ne. Trochu jsme to pušovali, jenom tak, ale jako decentně. Děkujeme. Vás nebudu muset vypípávat, doufám nějak jako manuálně. Tak na co bych se vás takhle zeptal? Tak nic, děkujeme. Tak máme po gala večeru. Přišli jsme, viděli jsme. Dostali jsme víno, to je hlavní. Ano, dostali jsme vínečko, dostali jsme Křišťálovou lupu, nebo vyhráli jsme. Takže vám chceme strašně moc poděkovat s Martinem. Vyhráli jsme ji za podcast roku, což je úplně skvělý. Ještě jednou moc děkuji. Byl jsem teda nominovaný i One Man Show. Tam jsem. One Woman Show. One Woman Show, ale jelikož mám pipíka, tak jsem nevyhrál, skončil jsem, to je hrozný, vole. Jako loni, skončil jsem druhej za těhotným kuchařem, takže gratuluju, Jaro, že jsi to letos opět získal, opět jsi to vyhrál. My jsme se tam moc nezdrželi, pozdravili jsme se tam s pár lidma, viděli jsme tam vlastně Vláďu, Martina Dotou, kluci z Mupí, kluci z Indian TV a pak jsme se zbalili a
po jedné jednohubce jsme šli pryč zase. Já nevím, mně přijde, že tyhle ty akce aspoň pro mě nejsou moc, já se tam moc necítím. No spíš jde o to, že tady ta akce není taková jako pro nás z toho důvodu, že tam jsou prostě ty firmy, jako Mapy.cz, Alza a takovýhle LiveSport a to prostě my nikoho neznáme z tohoto odvětví. To je pravda, my se tam držíme vždycky v kroužku dvou, třech youtuberů, no ale mě zítra čeká Slavík a tam už vůbec nebudu nikoho znát. No takhle, já budu znát od vidění, ale oni mě nebudou znát. Takže tak jdeme k autu a příští týden to hodím do studia. Tak jo, bando, máme pátek, ono, tady není vůbec žádný světlo, takže tady není nic vidět, tak tady možná lampičku, no to je skvělý, kámo. Poslední věc, tu lupu jsem vám chtěl ukázat ještě naživo, nebo naživo, do videa. Takhle je to v hezký krabičce a tady vlastně je to, ono to fakt jako skleněný těžítko, jo. Je tady podcast roku, hypecast a tady je taky křišťová lupa 224 a to je vlastně všechno. Ale je to takový hezký, decentní ocenění. Tak a tady pak k tomu je ještě takhle diplom. Jo, plus dvě lahve vína. Jinak, tady už mám večer na Slavík ready kostým. Kostým, les. Smoking, co to melu, jaký kostým. Jo, protože půjdu s Hobbitmanem. Akorát se stala taková jedna zajímavá věc. Já jsem tam pozvaný na nějaký rozhovor, který začíná ještě dvě hodiny před tím Slavíkem. Takže tam pojedu dřív. Je to pro novou vyložený rozhovor, tak hele, nervózní zatím nejsem, mám připravených pár vtípků, nějaký jsem říkal i Martě a ta mi řekla, a tě v životě už nikde nahlas neříkám. Takže možná jenom nějaký fóry, které jsou fakt jako dobrý, tak ty si nechám vyloženě pak na to vysílání. A nejspíš tam budu jako točit něco na telefon, takže kdybyste se pak chtěli podívat, jak to tam třeba vypadá, uvidíme, jestli natočím i něco ze zákulisí, tak se pak můžete pojat na můj Instagram, protože kameru tam brát nebudu, to je za mě asi trapný, abych tam jedinej ze všech těch lidí takhle pobíhal s kamerou a něco natáčel, ale určitě aspoň na mobil, protože si myslím, že to bude dělat většina lidí. No, takže asi tak. Jinak jsem vám jenom chtěl připomenout, že se určitě pak můžete ještě podívat na můj merch, který je k dispozici, ať už třeba ty nový úplně nádherný pulitry, nebo nový trička, nebo ty moje stávající kolekce, je toho tam pak hromada. Hodně, co jsem koukal, se si oblíbily taky baťohy, a nebo ty kovový lahve. Ty fakt jako jedou, to jsem nečekal, že ty kovový lahve pojedou víc než třeba hrníčky. Takže na to se taky můžete podívat v popisku, je odkaz na Real Geek. A já už tenhle ten týdenní vlog ukončím, takže doufám, že se vám líbil. Pokud jo, budu moc rád, když tady prdnete lajčisko. Mějte se krásně, uvidíme se u dalšího videjka, už zítra se těšte na... Hele, já bych možná řekl takový speciálek. A já jsem, ty vole, já jsem tady vůbec neříkal to, že já mám v neděli 12 let výročí na YouTube. Já budu teď v neděli, zítra vlastně, pokud se na to díváte v sobotu, 12 let na YouTube a vůbec jsem to tady neřešil. No, tak nejsou to kulatiny, ty jsou 10. a pak takový polokulatiny 15. ale i tak už mi to přijde, že jsem docela stařík na tom YouTube. Každopádně, to je jedno, na to se zaměříme třeba příští týdenní vlog. Mějte se každopádně krásně, ahoj.